VIP zprávy jsou po víkendové pauze opět zpátky. Jsem ráda, že nás sledujete. Začínáme. Hezký večer. Posláním a cílem nadace Naše dítě je pomoc týraným, zneužívaným a handicapovaným dětem. Tato nadace pomáhá už 17 let. Zakladatelkou a ředitelkou je Zuzana Baudyšová, která společně se svým týmem pomohla už stovkám dětí. Modřiny, podlitiny, popáleniny. Až do takové míry někteří z nás týrají své děti. Děti, které si takovéto zacházení rozhodně nezaslouží. Pomoci se jim snaží nadace Zuzany Baudyšové Naše dítě, jejíž patronkou je už 9 let zpěvačka Helena Vondráčková. Je mi líto, že to musím říct, ale asi to bývalo vždycky, ale zdá se mi, že v posledních letech se to objevuje čím dál častěji a proto si myslím, že tato nadace je naprosto nezbytná. Nadace oslavila se svými dlouholetými sponzory a pomocníky své 17leté působení. Přesto stále není pomoc dostatečná. Je to běh na dlouhou trať, ale určitě stojí za to a děti si zaslouží, aby vyrůstaly v lásce, štěstí, pochopení. Ostatně říká to i Úmluva o právech dítěte. Na slavnostním večeru vystoupily i děti z dětského domova v Horním Slavkově. Rodiče, kteří svým dětem ubližují, jsou ale stále nedostatečně trestáni. A to by se mělo i podle našich celebrit změnit. Dala bych jim tresty ty největší, protože je velmi podlé, nelidské a opravdu neuvěřitelné, že někdo dovede malému bezbranému tvorečkovi ublížit nebo ho dokonce zabít. Takový člověk nepatří mezi nás. Nadace Naše dítě přerozdělila za 17 let své působnosti neuvěřitelných 220 milionů korun ve prospěch dětí v těžkých životních situacích. Lenka Špilarová, televize Prima.